Nasednout do auta, jet neznámo kam a u toho plnit úkoly. Takový byl tajný výlet žacléřského automotoklubu, kterého se letos zúčastnil rekordní počet posádek. A jaká byla příprava? Vlastně vůbec žádná. My jsme se vážně nijak nepřipravovali. Jedeme poprvé, nevíme, co máme čekat, tak jsme se neměli na co připravit. Dnešní závod jsme přijeli naprosto nepřipravený, ještě se nám podařilo ráno zaspat, takže my jsme tady úplně ztracený zatím. A letos to bude po čtvrtý. My jsme se připravili tak, že jsem si teď dal ledničku do auta, do toho pár chlazených plechovek, vyzvednu rodinu a je to. Stáhla si nějaký kompas do telefonu, protože já jsem úplně marná. Letos máme rekordní účast, měli jsme oproti loňsku 35 posádek, loni bylo 26, takže cirka nějakých 125 lidí. Trasa je letos velice náročná, má cirka 120 km, několik úkolů záludných, jedna přestávka. Neoficiálně se jelo přímo ze Žacléře, kde se plnil už první úkol. Oficiální začátek byl pak v muzeu Reincars v Trutnově. Soutěžící z automotoklubu Žacléř tady budou odpovídat na různé otázky a budou, proto se musí pozorně dívat, pamatovat si hodně a my se jich potom budeme ptát, co tady viděli, kde to viděli a na různé údaje i technického rázu. Máme Škodovky od 35. roku, v podstatě dnes už do roku 2000 a všechny renovujeme tak, aby byly, jako by vyjeli z fabriky. To znamená do posledního šroubku, do posledního detailu, tak, jak byly vyrobeny. Po cestě je cirka 38 úkolů, které jsou v itineráři zapsané. Jsou tam různé přesmyčky a po cestě musí hledat nějaký třeba tarifní třídy na jízdních řádů, po kterých sbírají body. V tom muzeu jsme pohořeli teda, no. Tam jsme neudělali žádnou otázku. Pořádku všechno, zatím dobrý. Ne? Celá trasa tajného výletu měla 120 km a kde byl cíl? Po 120 km dojedou do cíle, kem se jmenuje autokem u letadla Seč. Tajné výlety, které jsou vlastně rodinným putováním za zážitky, mají v Žacléři dlouhou tradici. Oblíbená akce se koná už 30 let.